Dobrý den, ráda bych vás přivítala v Centru přívěsu Mělník, kde jsme již několik reportáží natáčeli a chtěla bych vám dneska říci několik novinek, které jsme pro vás připravili. Jednou z nich je uvedení nové značky na český trh. Jedná se o značku Týl, kde my vlastně navazujeme na tradici prodeje Verman přívěsů v České republice. Firmu Verman jsme zastupovali v České republice od roku 2001 a v podstatě firma Týl nám umožňuje dále pokračovat ve stejném směru prodeji přívěsů pro jednoho, dva, tři a čtyři koně. Máme tady dnes takovou poměrně zajímavou záležitost. Jedná se o přívěs Týl Matrix, který je určen pro převoz dvou velkých, případně třech malých koní. Tady je vidět uspořádání interiéru klasicky pro dva velké sportovní koně. My si tady u toho modelu můžeme zvolit pět variant typů stání. Tady je ukázka jednoho z nich, kdy opravdu získáme velký manipulační prostor mezi sedlovnou pro vás, co by pro obsluhu při chystání koně. Stejně tak můžeme využít tento interiér i pro stání třech poníků nebo menších koní, kdy potom to stání je integrované ze šikma s teleskopickými příčkami a vlastně vy máte možnost si dělat délku stání pro koně tak, jak potřebujete. Takže ještě jednou říkám, je to přívěs pro dva velké, případně tři menší koně. Co se týče toho interiéru, tak vidíte, že je zde možnost odvětrání horním okénkem, jsou tady postranní okénka, dokonce postranní okénka ze dvou stran, kdy vy si volíte, jestli zvolíme standardní verzi na jedné straně, anebo jestli přiobjednáváme okénka ještě na stranu druhou. Zajímavostí tady toho přívěsu je jeho design. Je to, že se jedná o celolaminátový přívěs a svými rozměry je řádově o 60 cm, co se týče ložné plochy pro koně, delší než je běžný přívěs pro dva koně. Ráda bych vám ukázala i to, že tento model disponuje poměrně velkou sedlovnou, která vám umožní skrýt se během nepřízně počasí tady v téhleté místnosti. Už to není jenom klasická sedlovna, do které dáte dvě sedla a už se do ní nevlezete. Tady to je zajímavé proto, že můžete do té sedlovny vstoupit, případně se převléci a tak dále. Ještě bych ráda řekla, že tento model máme v provedení, nebo podobný model máme v provedení Max, který je určen dokonce pro čtyři koně a sedlovna je ještě o něco další. Vidíte, že z této sedlovny, z této místnostky se i hravě dostanete ke koni, což právě je výhoda tady toho přívěsu, že skutečně si můžete všechny věci, které máte naskládané v sedlovně, vzít a k tomu koni donést, případně ho tu nauzdit, nasedlat a tak dále. Je to velice šikovná kategorie přívěsu. Firma Týl nabízí přívěsy i klasické pro dva koně. Rozdíl mezi nimi je v použitých materiálech. Samozřejmě nabízíme přívěsy celolaminátové, celohliníkové a potom překliškové s tím, že vám dnes ukážeme zástupce celolaminátových modelů. Ráda bych, abyste věděli, že rozdíl ve velikosti přívěsů nikdy není v tom, jaká je velikost stání pro koně, ale jde o to, jak máme ve standardní výbavě přívěsu velkou sedlovnu. Tady vidíte poměrně velké provedení sedlovny, ideální pro skokové či drezurní ježdění. Model vedle, který se zdá designově velice podobný, tak má sedlovnu přizpůsobenou tak, aby třeba byla vhodná pro westernové sedlo. Vidíte, že opět je veliká. Řešíme zde případně navíc westernový držák sedel, ale i na tento držák westernové sedlo je možné umístit. Když se podíváme na přívěsy Týl, co se týče interiéru, tak to řešení interiéru je praktické, jednoduché, ale velice dobře se udržuje. Ještě jednou říkám, že se jedná o celolaminátový typ přívěsu,
kdy vidíte, že ten přívěs působí, jako by byl z jednoho kusu. To znamená z hlediska údržby, z hlediska toho, že do toho přívěsu v podstatě nezatýká voda, amoniak z močí koní nám nepůsobí na podlahu, protože je tady tato speciální podlaha, je to alubikom podlaha, kdy se jedná o podlahu kombinovaný hliník, tvrzená plastická hmota, hliník a na tom je lepená guma. Ještě jednou předvedu. S tím, že firma Thiel už vůbec nepracuje s klasickou překliškovou deskou. V německých přívěsech Humbauer i Thiel máme naštěstí vždycky překliškovou podlahu z jednoho kusu, tam je veliký rozdíl oproti ostatním výrobcům, ale je možno si volit podlahu tuto, respektive u firmy Thiel už je toto ve standardní výbavě přívěsu. Vždycky. Bez příplatku. Velikost celolaminátových přívěsů Thiel se liší, jak jsem říkala, ne ve stání pro koně, ale v tom, kolik máme místa mezi prsní tyčí a sedlovnou. To je podstatná věc. Tady je spoustu místa manipulačního prostoru pro chystání koně na přívěsu a k přívěsům je vždycky nakombinovaná skutečně veliká, veliká sedlovna. Nástupní rampu u přívěsu už jste před chviličkou viděli. Jedná se o nástupní rampu délky 160 cm. Je tady krytý pant gumou, aby nečistoty nepadaly do prostoru pantu a vždycky nám šla rampa dobře zavírat. Model vedle, což je Teen Sinus, tady jsme si představili Domino Ultra, nyní nahlídneme do Teen Sinus. Rozdíl mezi nimi je v tom, že ten přívěs je o 10 cm delší, což znamená zase pro vás ještě větší sedlovnu a ještě více manipulačního prostoru mezi prsní tyčí a sedlovnou jako takovou. Interiér je řešený jednoduše, prakticky, dají se k přívěsu doobjednávat příslušenství, jako jsou závěsný kbelíky pro napojení koně, protiokopové desky na stěnách. Máte možnost si zvolit hlavovou příčku, kamerový systém a tak dále. Stejně tomu je tak i u ostatních přívěsů. Jak už jsem mluvila o rampě, je 160 cm dlouhá, což znamená příjemný nástupní úhel pro koně. Je přesto velice lehká a můžete s ní úplně hravě manipulovat s tím, že zavírání přívěsu je naprosto jednoduché, kdy rampu zvednete i jednou rukou. Co se týče plachtičky, tak je samonavíjecí, ale má plné provedení, nicméně reflexní efekt. Takže kamion, autobus, řidiči, kteří jsou vysoko, vás mohou i potně dobře zahlídnout a skutečně jste na té cestě viditelní i z té zadní části. Pokud vás naše nabídka zaujala, více informací naleznete na www.centrumprivesu.cz.